My kážeme Krista ukřižovaného. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. I s tebou. Sešli jsme se dnes zcela mimořádně zde před chrámem, který je zasvěcen svaté Ludmile, ochránkyni našeho národa. Naposledy na tomto místě byla sloužena mše svatá v únoru roku 1945 po bombardování Prahy, které si vyžádaly obrovské oběti. Dnes, po 75 letech, se scházíme na stejném místě, abychom po měsících nucené izolace opět poděkovali Pánu Bohu za to, že jsme, a prosili za to, abychom byli. Sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj lidem dobré vůle. Modleme se. Všemohoucí věčný Bože, ty jsi nejlepší útočiště v každém nebezpečí. Skloň se k nám ve své laskavosti a dej, prosíme, zemřelým věčné odpočinutí, útěchu truchlícím, zdraví nemocným, umírajícím pokoj a těm, kdo pečují o zdraví svých bratří a sester, dej sílu, ducha moudrosti těm, kdo nám vládnou, a dej nám odvahu přistupovat k každému vlídně, abychom všichni mohli oslavovat tvé svaté jméno. Amen. Hospodin je milosrdný a milostivý. On odpouští všechny tvé viny, on léčí všechny tvé neduhy. Hospodin je milosrdný a milostivý. Bratři a sestry, jsme v situaci, která bude chtít určitě velké úsilí, abychom ji překonali. Ekonomové nás straší obrovskými dluhy, které nás čekají, a obtížemi, které přijdou. My jsme teď viděli to obrovské vzepětí. My jsme viděli tu aktivitu, s jakou jistou elegancí, a řekl bych i snadností, dokázali lidé nastoupit a sloužit. A to je naše naděje, protože když si uvědomíme, že nesmíme skočit na vějičku žádnému vábení podobných chytráků, kteří nám budou tvrdit, že hlavní jsou zase znova a dokola ty ekonomické věci, máme už napůl vyhráno. A tak budeme prosit, aby nám Hospodin odpustil a umožnil ty naše dluhy uhradit a pokud můžeme zaplatit. Přátelé, dnes večer, kdy děkujeme Pánu Bohu za to, že jsme, a prosíme za to, abychom byli, chceme vyslovit díky všem, kdo se nasazovali a nasazují v době koronavirové pandemie. A za ně se modlíme. Hospodin, Prosíme za nemocný svět, aby Pán vložil světlo do všech našich temnot. Prosíme tě za všechny nemocné, abys jim vrátil zdraví, za slabé, abys jim vrátil sílu, za opuštěné, abys jim vrátil lidskou blízkost a pochopení. Hospodin, pomilujme.
Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky věků. Amen. Přijmi, Bože, dary, které ti přinášíme uprostřed nebezpečí, a dej prosíme, aby se tvou velikou mocí proměnili v pramen uzdravení a pokoje. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Pokoj, Páně, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Hle, beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Oh
Milé sestry, milí bratře, milé děti, já vám děkuji za to, že jste dnes večer přišli. A děkujeme Bohu za to, že jsme mohli přijít. Přeji vám šťastný život. Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Bohu díky. Amen.